polopřímky cvičení 3b. Přečteme si zadání úlohy. Narýsujte polopřímku KL a bod S, který neleží na polopřímce KL. Proveďte zápis. Takže my budeme postupovat podle klasického postupu rýsování. Nejdříve náčrtek, abychom měli představu. Narýsujte polopřímku KL, počáteční bod K, L, který určuje směr a bod S, který pozor, neleží na polopřímce KL. Takže já si můžu vybrat buď to bude někde úplně mimo tu přímku, i tu danou polopřímku, a nebo to bude někde na opačným směrem než jde polopřímka KL. Tak já si třeba vyberu tu možnost, že bod S bude ležet bokem. Tak, mám představu? Mám. Výborně, takže jdeme na to, co teďka. Jo, konstrukce. Takže K jako konstrukce. Narýsuji přímou čáru. Bod K. Počátek polopřímky, bod L, další bod, který nám pomáhá a určuje směr. No a ten bod S, který leží mimo tu polopřímku. Výborně. No a zápis. Bod S neleží, takhle, to je značka leží, a když ji takhle přeškrtnu, neleží na polopřímce KL. Výborně. Náčrtek, představa, konstrukce, přesná realizace a zápis, takové schrnutí toho, co jsme udělali? Perfektně se nám to povedlo. Puste se do toho také.